Takže ja vás zdravím, moje meno je Kapsinka a vítam pri našom 16. dieli Let's Play z Factoria spoločne s Peklimom. Zdravíčko. A dnes bude taký trošku špeciálny diel, pretože s Peklimom sme sa rozhodli, že si spravíme československý challenge video diel. To znie moc zložito. Každopádne princíp je v tom, že ja budem hovoriť česky, keďže som Slovák, a Peklim bude hovoriť slovensky, keďže je Čech, čo dáva dosť logické. Čo je dosť logické, že áno, Peklim? Ano, to je, musím si užít poslední české slova, ano, to je velmi logické. Ok, takže dám taký challenge, že kto vydrží dlhšie hovoriť česky a kto naopak slovenský, keďže sme podobní takí národy, len máme trošku odlišnú gramatiku a odlišné slova. Chápeme sa, veď sme Češi a Slováci, nie? No, každopádne, takže pekne dáme to od 3, 4, teď. Teraz, dobre. Dobře, to je jako hodně cool. No už, čo budeme počkej, dneska? Počkej, cool. Je český, ne? Cool se může. A je to anglické, tak se to může. Dobré. Dobře. Já jsem povedal dobré. Ty jsi chcel povedať dobré. Já jsem chtěl, ne. Chýbal dlžeň. Ne, já jsem chcel říct dobře, víš? Jen nevydalo. Okej. Okay. Nevadí, pokračujeme. OK. Jdem té hry zabíjet, jo? Jak jsme si domluvili před začátkem dílu. Rovno zabíjat? Neukážeme. No, ty jsi to chtěl. Hej. No. Hej. Dobré, pojďme zabíjat a pak povíme, čo sa tu mezi tým vlastně dialo. Říct jedinou souvislou vetu v jiným jazyku, ne, jazyk je český, to je ruský. A ruskom jazyk je. Pane Bože. Půjdeme teda tu do lava? Půjdem vlevo, jo, půjdem vlevo. Počkej, máš nějaké té stožáry, nebo co to je? Hej, mám stožáre, ty máš velké. Lejzre. Mám velké jo. Stožáre. 8, 9. Tak jo, jdem. Počkej, já mám vlastně bránu. Bránu, vrata. Jak to je česky? Těž mám vrata právě. Ok, cool. Oni jsou jako hodně blízko, no. Jakože hodně. Taháš slopy, ok. Počkej, ty budeš klást i ty medium, jo? Já budu klást otázky. Ok. Kamo! Laví! Kestěně! Aha, vlastně, lasery. To mi nedošlo. To jako byl hodně masakr. Tyjo, těch tam jako je hodně. Počkej, posunem toto lasery. Okay, počkej. Já čekám, ale oni nečekají. OK, máme tam další, ne. Poslední laser. Prhač. Hej, já mám ještě lasery. Už není třeba asi. Ne, už není třeba. Hej, nice. To bylo jako... Zoberieme artefakty. Ok, já vemu lasery. Jako, ale to je jako hodně těžký mluvit jako v jiným jazyku, než je ten tvůj. Já mám aspoň trénink, že mám priateľku Slovenku, takže... Já mám priateľa Čecha. Sirius, však víš jako. jede útok. Bacha. Kesně. Jdou, no. Oni jdou jinam. Jindě. Nevadí. OK. Takže pozrieme. My jsme mezi tím vyrábali PC. Ano. Trajo. Jo. Vyráběli jsme PC.
na to železo, aby jsme, aby jsme mohli. To je jako těžký, jako prase. Takže, jako jsme na tom, kolko máme pecí? 27, nebo 7 a 20, tak to říkáte, ne? Hej. 7 a 20, ne? Třeba nám 32 na kompletné železo. Tak začněme. 6 a 30. To se mezi tím vyrobí. Říkáte tak, že 6 a 30, ne? Nebo... Hej, jo. To je nespisovné. 36 je spisovně. Aha. Server is not responding, ojej, ojej. Following peers are not responding, back in. Vykopne mě to, a těsně. Ne. Ok, takže svičneme do svých materinských jazyků, protože ta čeština má to jako dost odradilo. Hey, to je hrozné hovorit po česky, keď si Slovák. No, je to náročné. To bychom radši hovoril anglicky. We can talk in English, of course, but not in Czech. 28, potřebujeme, chyba nám styl. Já jeden z pasů ukradnu nějaký styl, co nám tu stojí. Já bych styl. Tam těch 28 zatím naflagal, tím nám už stoupne výkon a mezi tím se dodělá ten... Počkej, já tam hodím ten styl, já jsem zobral z vrchu styl, mám ho tam 118, no. Tam nějaký styl hodím, jak to je rychlejší. Kde máme artefakty? Kde máme oltář někde pořád? No jasné, samozřejmě, že takovou dvoušel, tam hore už musí být. Takže nám to hodilo 83 artefaktů, cool. Hustě. Koko? Jedna výprava. Ještě raz, koko? 73. To je 3 dost? 70. No máme jich tu už 293, takže teď máme 366. To už máme možná vystaráno. Nice. Tak. No, taky jsme, když už tu jsem, tak ukážu mým divákům, tady jsme už upgradeli dokonce i Express splittery, modré, ty nejrychlejší, takže tady je vidět, že pás je prostě plný to sněhovec. Pre mojich diváků, tak přímo v těchto městech se vyrábají. A pak si to prohodíme, já se půjdu podívat, kde se vyrábějí. Akorát, že není žádné železo, takže stejně teďka ty kopry nespotřebovávají. Tady ono prostě... Teraz máme tak malú výrobu železa, no malú ako malú, proste máme obrovskú spotrebu železa a malú výrobu, takže ako nám spustíme výrobu týchto Express Beltov, tak komplet nám to vyžere celú továreň od Ironu, takže nič nefunguje vlastne, hej. Ja to asi rovno vypnem, pretože to je zbytočné, teraz si rába tie Express Belty. Hej. Vypína sa takto manuálne, zničte pasy. Manuálne. No a v týchto miestach, ktorá pekným vyrába tie... klasické splittery, to je žlté. Tie idú vlastne takto po tomto páse dole, tu sa z nich vyrábajú fast splittery a tu sa vyrábajú express splittery. Tak a tu vpravo sa vyrábajú červené kartičky, ktoré sa taky tady k tomu používajú. Tak, tu. Pretože máme ich aj tu úplne pece. Napravo, ale sa nám to nechce ťahať. Tak, peci máme už 34. No, poďme na to. Tak dobre, tak ja budem pokladať pece a... Ja sa budu dívať. Ne, ty budeš pokladať stĺpy a fast insertery. Môžeš si spraviť asi tak... Aha, budeme potrebovať asi cca tých 70 fast inserterov. Mám 22, 22 ti dám. Tu je čestka a dám ti na 22 inzerterov, viac nemám. Teď zase nevidím, já vždycky se neorientuji, jo tady nahoře, v té mapě se neorientuji. A jen se tohle zobrají aj ty express belty a nahradíme aj komplet pásy vlastně, aby jsme nemuseli už potom do budoucna, když to vlastně je úplně super moderná továreň, už nič lepší neexistuje, tak teda nič rýchlejšie vyrábalo, vlastně prerábalo Iron. Len tým pádom si svědomí toho, že budeme muset zvětšit aj výrobu Ironu, jakože ťaženie. No, to uvidíme. OK, tak tým pádom počkáme až... tým pádom vlastne... No, rozmyslí si to. Tým pádom môžeme odstaviť teda tento... ...coal tu. Odstavím tu coal, zničím ten coal. Tento orečka by sme mohli zastaviť. Orečka, ten môžu... Nechá to vyprázdniť, ne? Ne, orečka tam môžu byť. No bez koulu to taky nepůjde, jasně. Ne, koulu nepotřebuje, bude elektrické. No to jo. Ne, mně šlo o to, jako aby se to vyprázdnilo, ty pásy prostě, aby ustala výroba.
kvůli tomu to zastavit ty orečka. Takhle budeš mít hromadu koulů v inventáři, ale... No a ten koul bys tak aj tak doplnil, a kdyby ten PC ho spálil, to by trvalo dlho. To asi jo. Já tak to poberem a potom ho hodím do nějaké české a rozstřílám. To je logické. Já mám čestku na koul, která to dává na pas, takže tam se to dá přihodit. Fakt? To je super. Hej, někde nahoře u koulu je. A ještě mám v inventáři trošku místa, takže to je fajn. Můžem tě poprosit, poničí všetky ty PC, insertery a tak, ale nechaj ten pás, čo je uprostřed, nechaj, aj ten bočný. Vlastně i máte PC a insertery. A insertery? Uh-huh. A insertery a PC jako a stĺpy. Všechny z obou všetky, strán, jo? Všetko. Insertery. Nechaj tam iba pásy a aj stĺpy pober, všetko pober. Aha. Jasně, vyprázdním teda ten koul, protože mám plný inventár koul, mám uspadla. Takže to je vymyšlené tak, aby se to nemuselo moc upravovat, ano. Až se bude přecházet na PET, což spočívá v tom, že zbyde akorát pás, jo? Stejně se to všechno musí. Nie, lebo ono, zober si, keby to postavíš akurát k tým peciam, tak by se museli pasie posúvať. A tak to vlastně, ako ty stĺpy tam můžeš nechat, len typujem, že ty už taký high-tech, tak ty budeš chceť aj tie medium stĺpy, nie? Rovno. No. Alebo ako sa volá také to trafo? To by možno také šlo, no. No, ale to Substation. Máme ho už vynalezené. Máme. Alebo daj to normálne klasické pásy tam daj. Substation, na to by sme potrebovali advanced circuit, ale jo. Počkaj, ja natiahnem takto pásy. No, už takto nechcel. OK, tak spravíme takto. Dokonce fast pásy, jo. Tak to je jasné, že budeme muset zvýšit výrobu orečka asi. Dáme takto fast rovno. Teda express, prečo hovoríme tomu fast, keď to sú express. Okay. Co bude teda ultimate palírna? No už nič lepšieho není. Ako myslím výkonnejšieho. Hej. Že čo bude prepávať rýchlejšie, chápeš tie veci. Nejrychlejší o své třídě. No, niečo ako ja. OK, no a ideme to dávať teda PC, takže... Čím to zbírám? Bčkem? Ne. Už zase to nevím, čím jsem to zbíral. No jo, no. F, kvečkom, nie? Xkom? Jo, Xkom. OK, a stĺpy poberiem. Tak, a tam mám dávat ty fast ruky, jo? No, tam. Priamo do středu. Tu ještě ten inzerter si nechal, ale nevadí, dobré. Tak máme tam komplet podávané PC. A odzadu... počkej, ako by tam dali... A jak to dáš těma sloupama, no? Podle toho ty ruky vyplynou taky ještě. No, a to je dobrá otázka. Dáme stĺp takto, čo pokrie. Dáme stĺp takto sem, čo pokrie vlastne. Takto tie ruky, čo vyberajú. Ten taký stĺp to dáme, či? Ja už stĺpy nemám, tak preto. Hej, tak ja to pak, jo. Ja ti pomôžem, ja to zbieram tiež. Nie, no. To by malo stačiť 10. To ukopčím. Co to máme? To je velký stĺp, takže kam to dáváš? Vždycky nad ty objedno? Objedno, no. Aby nad... to vlastně pokrylo aj tu druhou stranu. Takže asi no. Takto. Tak a tým pádom by to už malo vlastně pokryté. Tak okay. A druhou stranu dáváš až k laserům nebo jak? A druhou stranu, druhá strana jo. Je pokrytá od laserov. No někde jo, takže tak to vyjde jo prostě. Ne, vlastně laser budeme posúvať, že? Tak takto, daj stĺp takto sem. Alebo, daj mi prosím ťa jeden stĺp, alebo, nie, daj tam, daj do stredu fast insertery. Do stredu tých peci daj fast insertery. Do stredu, hej. Mhm. Takže tady jeden nenapájený tím pádem. A druhý. A třetí. Aj. OK, to jsem trošku počaroval železo, to jsem asi nechcel. Teda, železo. Koper. Jsem trošku ukážte palírny, jak vám to půjde. No, jedou hezky.
Ok, ja som trošku upgradeol aj pásy s Ironom. Tak. Na zdravie, Pekrimko. Až se z toho rozeštěkali hlídači. Zlakli. Bezpečnostní se spustilo. Vypni si alarm. Přijede zasahovka, jak jim to tam na pultu bude blíkat. Tak, máme upgradenuté aj okruh dookola, už je tiež s fast express beltou. OK, takže po menšej technickej pauze sme späť. Peklím. Áno. Ja teda na to teraz tak pozerám, ono... My čo sme tu vybudovali za pavúču sieť tých stĺpov, pretože... Můžeš je probrat, já jsem je tam dal do míst, kde prostě chybělo. Tím pádem některé byly pro lasery a já jsem ještě mezi ně přihodil tam, kde byly. Aha. Abys to měl symetrické samozřejmě a všude stejné, tak to musíš jinak, to je mi jasné. Ano, to musí být symetrické, to je prostě základem, počujeme, já ti myslím základy lidského bytia. Základem je, aby všetko bylo symetrické. Aha. Chápeš? Hej. Dobré. OK, takže máme to? Symetrický, to znamená, že nepoužíváš palce ani ty, ale používáš metrické jednotky. Symetrický. Ne? A teraz ten pás úplně, pozeraj, ten fast belt je úplně plný železa. No a vrací se úplně prázdný. Jo, fast který? Výstupný? No jo, výstupný, jo. No, ale furt ještě. No tu nám... Tu... Ty spodní už nejedou, tam ty už se rozjíždějí, jede to všechno, se rozsvítilo, no pěkné, cool, takže ty dole ani nemají co produkovat. A docela i stíháme s orečkama, jak se zdá tím, ale to tam je možná ze zásoby, co? No, už tam je zásoby. Tam dáváš hey, už tam dávám express belty, protože máme jich celkom dost, tak jich tam nahradím. OK, a výstup končí u toho podzemního, tam to přechází na pomalo zase? Ten by si podzemný by si mohl těž prerobit, já už mám železo, takže mohl by si ho prerobit, prosím tě, na Express? Ten underground belt? Železo, jo. Prerobím. Já nahrádzám akorát. Chceš to dát Express celé, jako i tam pak dál, jo, ještě? Ano, celé, prostě na kompletku už, Iron je, že je Expressný už. To stojí 138 železa, stojí jeden ten Express Underground Belt, jedna strana. Já vím. Pláho a trvá to půl minuty. Tak to je masakr. Tak to je porodíš. To by stalo za to mít radši, je to potřebuje fast, aha, proto, a ještě 40 Iron Gear. Ono se proti tomu Express Beltu je poměrně těžko běží a strašně to teda zlaguje se. No. Tak jo, tak já spustím výrobu, bude to trvat minutu. Okay. Vyrobí jeden nebo dva na jedno kliknutí, teda vyrobí obě strany nebo jenom jednu? Tuším, že obě. Hej. Po dva to robí, no vždy. Že jo, bych čekal, ale nevím, nejsem si jistý. Dobré. Tak, už je to až k tomu, až k dolům železným. Ano. A stíhají? Už jsou aj oni zapojené komplet. Lagujem. Jo. Potřeboval by som ještě jeden Express Belt. Šlo by to? Mám ti ho donést? Teda Underground Belt, tak myslím. Jo, Underground. No, tak nakonec mám dva, takže vyrábí to po jednom. Ako po jednom? Vyrobí jeden, jednu tu stranu toho Underground Beltu. Nevyrobí dvě? Ne. Dal jsem teď několik jich vyrábět a mám jenom dva, jakoby. Čili to znamená, tady, takže tu máš... Ne, musí to vyrobit dva. Já si myslím, že nelagujem. Na tom receptě je napísané dvakrát Express Underground Belt. Tady je máš. OK, zoberem. A nahradím. A máš dvě dvojice nebo jednu teda? Teď si vzal ty dva. Mám jednu dvojicu prostě. No, tak to podle mě vyrábí fakt po jednom. Po dvoch, pretože keď sa pozrieš na ten Underground Belt, keď sa pozrieš na ten recept, tak na tom aj píše dvakrát Express Underground Belt, dva to musí vyrábať. Zajímavé, ale řekl bych, že nevyrobil, no nevím, dobře, tak jo. Tak Factorio nás trošku obublo. Já tu zbalím ty prázdné teda doly, co už tu jsou depleted. Ty jsi někoho zbalit, hej. Jasné.
Hello, kotě. Hello. Baby. Tak toto frčalo tak pro 30 rokmi. Však právě to oni ocení dneska. Dneska musíš zamávat tak 500, vieš, tak to 500 musíš zamávat. Aha. No a ti odkýva. Myslíš eurá samozřejmě. No, samozřejmě, že eurá. České to asi, počkej, české, koľko je českých 500? To máš nejaký, to máš nejakých 10 eur, nie? Necelých. 20? Ne, jestli, že euro ke... Jo, 28 korun, no to necelých 20 eur. Hej. No a teraz tie doly nestíhajú. No nezaplní pás úplne. Idem sa pozrieť ten okruh, ako vyzerá okruh, sa prevezím po páse. Že ako vyzerá náš okruh slávny. To tu máme príliš na řídko ty doly, oni mezi nima sú jasne, tak to zahustíme trošku. No ale ako... Není ten okruh úplne plný, ale všetky PC majú dostatok železa, tak by som to povedal. Jo. Není plný, ale majú dostatok železa. Máš tam Underground Belty ešte? Jo. Ale ešte teď to řeším práve, zvyšujú výkon pohodička, v dole. Dorieš si to. Pohodička, dorieš si to. Ježiš, to laguje. Neskutočné. Unreal. Unreal, presne tak. Hral si Unreal? To je hra? No jo. Tak potom je. Multiplayer, střílečka, taková něco jak Quake, taková vyloženě právě. Quake jsem nehrál, nikdy ma ta hra nebavila, nikdy ma ani ta hra neoslovila. Ta hra ma prisahám Bohu. Nepřišla ta hra a řekla ti, hej kotě. Ne, tak to od hry fakt neočakávám. To ani nemusí. Ani GTAčko ti to neudělalo. Ani GTAčko povedalo, yo man, welcome in the city, ale... Tak jo. Tak vlastně může popásit. Ha, jedu. No, to je taková rychlost, to není. To underground build ty máš? Nebo... Už je vezu právě. Okay, tak nahrad jich tu na tyto dva. Tam ty nahoře si myslím, já tuším. Jo, 22 turretů v akci, jo. 22 turrets in the action. Mm-hmm. Mm. In the action. Some turret action. OK, takže upgradili sme iron. Za kamerou koper nejdeme robiť, pretože za prvé nemáme na to PC, za druhé to není treba, za tretie na to máme suroviny. Jediné, čo za kamerou spravíme, tak je, že upgradeneme celý vlastne ironový pás na Express, aj s splitrami a s vecami. A to je, a zvýšime maximálne výrobu železa. Mám to mať... Aha, OK, ty máš. No teď mi to chybí jeden ten, já jsem to zkrátil, dej tam, máš fast? Nemám, teda Express, už nemám. Ne? Tak musíme natáhnout ten. Dobře. Tak. Karáso. No, to je ten jako... mazec toto. Dolní pece mají plno na páse, takže ani nejedou, takže jo, stíháme. Tak opět jsme na tom s železom tak dobře, že vlastně stíháme. No, a na oslavu. Nevím. Byl jsi na konci? Tam ešte nedotiahnutý Express byl, takže to by som nejako ešte nezahrňal do objektívneho názoru. Ale tady náš super urychlené zelené kartičky jedou. Naplno? Železo stíha. Tak to super. Hej. Otázka, jestli některé z nich teda netrpí, když se podívám dovnitř. Anorexiou? Spíš koprem, protože to nakládají ty dlouhé ruky, no, a ty jsou pomalé. Čím trpí? Stejně. Nedostatkem kopru. Aha. Nedostatek železa je anemie, ale nedostatek kopru nevím, jak se řekne. Aha. No tak počkej, ale já spravím takovou věc, že tyto assembling machiny zoberem a dám tam iron chestky dvě a tam dám takto zo pár pásov, aby ich nevyrábali zbytočne, protože já musím teraz tony. Čo som, vieš, ponahrádzal, tak je tam vlastne tam. Nech sa mi vlastne prerobia tie klasické pásy na tie Express Belty. Cože deláš? No, čo sme vyrábali tie klasické belty, vieš, čo žlté? No. Tak vlastne tú varen som zničil, dal som tam čestku a vyhádzal som tam plný inventár svojich tých beltov, čo som vlastne nahradil s nimi tie modré. No, asi jo. Keď som prerábal tú linku s Ironom, a boli tam tie klasické žlté, tak tie som nahradil Express beltami a tie žlté mi naskákali do inventára. Tak aby sme ich zbytočne nevyrábali a nemali ich zase niekde po českách, tak som ich vymenil proste, chápeš? Vymenil, dal si do továrny, ktorá z nich vyrábí modré. Áno, červené. Tak, presne tak. Aha,
Jo, už mi to došlo. No a modré lahvičky nemají. Mají. Nemají. Akorát jdou tak pomalu, že vlastně teda. No docela nemají ruky poměrně. A ruky nemají co? Ruky nemají zelené kartičky. No pořád ještě zelené kartičky. Zelené Tam by kartičky. šlo zvýšit ten, tam by se dali přidat další továrny. Zvětšit celý ten, nahoru posunout. Zvýšit kapacitu, protože zásobníky to stíhají zásobovat. To by jsme mohli. Ty kartičky jsou většině problém, no. OK. Takže zelené kartičky ještě přetáhnout. Jo. OK. Vyrábím si továrně a pomůžu tomu taky. OK, mě už došli zase Express Build, takže na to kašlem. Ještě tu naponahrádzam ty splitre, akurát nechci ty Express splitre tam, protože máme celkom dost. No ale vyrábíš, ne? Express Belty ještě, nebo? Vyrábám, ano, já jsem to doma pustil klasicky, však už máme jich, vlastně železnám už úplně bohatě stíháme, máme už ani vlastně plno, takže to je úplně super. Teraz vlastně stačí upgradenout ty zelené kartičky a budeme na tom OK, zase. Bude třeba upgradenout, nevím či, neviem, či potiahnuť ešte tú továren vyššie, alebo by stačilo iba nahradiť ten styl, výrobu stylu. Aha. Ja tam hodím zatiaľ klasické pece, ktoré mám u seba, alebo to sa neprve za kamerou. Dá sa dělat v klasických pecích styl? Není to práve na to třeba special? Nie, zničili, prenikli na dnu niekde. Tak to je blbý. To sa nám nelíbí tady. Tady to blíká, tak to jdem... Aha, čeknout. Už viem prečo. Tam je turret ešte na to, tam je turret ešte na zásobníky a jemu došlo elektrina. A ja neviem, jak si přepínám zbraně. To je potrebe, že vedieť. Vyřešil si? Nejdu tam. Elektrina tady bliká, aha. Jak to? Jak to, že u některých jenom tam jsou blbě rozestavěné sloupy, aha. Táto hradba je ešte stará, ja som tak mal vlastne doplnil dvojitú hradbu a neriešil to. Ono bude treba... vlastne... diváci mi teraz za kameru spravíme to, že vlastne ja teraz ukážem na mape. Celú túto našu hradbu, túto ľavú hradbu celú, posunieme trošku doľava opäť a vyrovnáme ju, aby proste bola celá rovná. A spravíme z nej už tú modernú, čiže tam budú stĺpy, turety a dvojité hradby. To z nej spravíme za kameru, aby sme vlastne zdržiavali všeobecne vás ani nás. No a co je dál teda v plánu teďka? Já tady teda zvyšuju kartičky zelené ještě. No, teďka by som, keďže máme natočení nějaký 30 minut, tak by som to ukončil, protože okay, zhodli jsme se s divákmi na to, že najlepšie tých 25 až 30 minutové diely, to je OK. A to jsme už trošku máme a za kamerou navrhujem, aby sme vlastne my s Peklimom si upgradili celú tú ľavú hradbu, pretože tá je ešte z klasických tých gantaretov, čo nie je moc fajn. Potiahli ju doľava, spravili sme tu modernú a vymenili styl PC. Či? Ty vole, odleteli do vesmíru, ne? Nechceš už rovnou? To si to teda za kamerou navymýšlel hafo. OK, tak pro začiatok iba vymeníme styl PC a posneme hradby. Uvidíme. Až se příště přihlásíme, možná budeme ve vesmíru, uvidíte, jak jsme se rozšoupli. OK, takže ja sa vám ľúčim. Ak sa vám to video páčilo, zanechajte like, či pod mojim, alebo pod peklým mojim videom. My sa vám ľúčime, však peklým. Hej, tak jo, happy když to říkáš, tak sa asi to you. Ľúčime. Happy abys birthday poplatky. To you. Aké poplatky? No za happy birthday. Teď nedávno soud je nějak zrušil konečně, že se nemusí za happy birthday platit. McDonald's za to platil hrozné prachy. Fakt. Na to byl copyright, no. Masakr. Aha, tak to jo. Nějaké dvě sestry na to měly copyright. Dvě sestry? Hej. A proč je tvoje bratia? Asi umřeli, tak inak, to bylo na sestry. Ty věděl jsi no. O tom? Věděl jsi o tom, že existuje jenom zdravotný brat? To mi něco říká. No a zdravotní klaun u nás existuje. No protože u nás existuje zdravotná sestra a existuje aj zdravotný brat. Oficiální název, hej? No. Ty vole. Chápeš, ty v nemocnici umieraš a povieš, zavolajte mi sestričku a príje braček, ty kokos, braček, príje braček, zavolajte mi bračeka, ty kokos.
Bylo sestři, tak budeš volat bratři, Bratem, nebo bra... bratem. No, OK, to je něco taká takového. vtipná vložka nakoniec. Takže my sa vami Takže. učíme a vidíme sa pri ďalšom dieli. Takže ahoj! Mějte se.